Tím krokem je střízlivost. To neznamená jen abstinenci od alkoholu a drog, ale i realismus. K druhým lidem přistupujte klidně, s úsměvem, bez předsudku, ale i bez přehnaných očekávání. A přehnaná očekávání nevzbuzujte. Zbožňování často přechází v nenávist. To věděli už staří Římané. Latinské přísloví říká: jasné dohody dělají dobré přátelé. Mějte se hezky a střízlivě.